tam je tam jedna to věc, to mě zajímalo hodně. Koplo jedna, tam mám na kraji něco možná, ale... Jedna z mělo to věc, jsem se obrátil na to. Já zkoušel střílet už jakoby kukavou očima. A jak jsem to půjde, než se to srovná. Zásobníka závěr, no. A jak ho udržím? Závěr máš tu vystřelit, že jo, tak zůstane mladý. Teď jsme ještě střílili. Jestli ještě nestřílili stejky z toho? No tak nám povytáhnout dozadu. Vytáhnout nahoru záchyt dát. On má dozadu záchyt. Jo. Záchyt zásob. Toho závěru. Thank you.